Be on the one like that, afraid of them. German massive. Jumbo Mace Arena. Future Forum massive, you understand? One like Shadow. Pick them to me? Watch your camera, look at them. You're gonna start here. Я уж там. А потом же мы так его КДПС, как когда он сел полный кровью. Да там можно будет смысл всем там гиловать, да? A pojedno stojí za mnou. He? Ona botuje. Tady ho, my to máme za dvě minuty hotový tuk, dáma. Někdo hoďte botko. Tak máme já teďka. No, tak. Já hodím. OK. Tankujem, tankujem. Že ti to? Tak já si taunknu teda. Co ti to napomohlo? Od neho. No, pod neho, určitě. Ne, já jsem hovoril od neho, nie jo, pod neho. A sakra, už jenom 5 minut, nej to nestíhám. Může to někdo zvedat? Ale to já se resnu. Tak jo, nahoď ti scrolly hned. A jeď. Já nešlu, jo? Už dízek. Ďakujem. Umrám. Tak nie, už to je najvý. Jo, Salvona kuřízka. Ten přežije. Dal jsem ještě Hellhard. Tak to už se nedává jako na klop, tak to je i tak. Já myslím, že to dáváme úplně na pohodu, ale... Za to prošli 2-3 minuty. Super pohodička, jak si říkáte. General, ale device... Hodně, pod bossa. A pak na malý hady, jo. Pryč. Kurva, znova, jo. Poslední, je poslední. Jelo ho to, má to. Ale ještě. Malý Adi, jo? To je z duchu. Salvona Tarenta. Dobre, dobrý, dobrý, dobrý. Pohodě, pohodě. Pohodě, nice. Tyhle, s dvouma HPčkama, ne? Jo, no. Adi? A pod bossa. Vednou kuřízka. Už, už, už. Je tam, Adi, Adi, Adi. Ty vole!
Ven! Ven! Fuck! Paráda. Postavila na mašinu, tak to je Ojojojojojoj, máme tady křidílka. A fialové? Ne. Balone. No, tak ty už mám, ty nechcem. Balone. To je ten jetpack. A tak rovnu si. To já to pásnu, na to nepotřebujem. Já jsem na sprinty, ale to... Tyše, opravdu? Ne, to je v pohodě, jako, jestli nemám... Ne, tak já tě dám, já fakt nechci. Jestli je fakt tak já tě dám. No, a pochvál, co jste dostali. To je v pohodě, jestli je nech tasky. Okej. Dám ho, já jsem to vedel, že budem mít kravinu. Armor box. Pěkně. Pěkně, ty hade. Ale já to rozebírat, ale. Co si vem pistole, jak vypadá pistole? Ty máš weapon box, ty her? No, ale tak jo. Jasno, pozorám. Ale jaký weapon box? Půjdem ještě jedno. No, s tím klopom. Já mám jeden s tím klopom. To možná mít mě až potom. Co? Že je jebečko, že máš jít až potom. Ježiši Kriste. Ale je to trapička, můžu být 20 minut. Jo, je to tam. Jo, paráda. Jinak znamená, ještě mi padlo z toho mýtického Superblade, toho z Hyperiona. Jsem to rozbila 54 jedna. Dostává z Hyperiona. Tak co, kuřízek, máš nějakou mýtiku? Ne. Jenom boxe, že... A čo ti padlo, jaké pohrotují? Eternálová. Aj, škoda. Ale môže si ju stisko prefarbiť na fialovo.